SLUŠNE. Ano, už jdu, pardon. Uhni, kunto kunte. Pane, jak vám mohu pomoci? No a co mi? Bože, měj slitování. Ochranko, ochranko, mám tu černý kód u hlavní brány. Ruku si, co je to, kruci, černý kód? No, u hlavní brány jsou hladově vypadající negři. Co vy tady děláte? Zásobování je ze zadu. Jmenuji se Robert Freeman a pozval mě sem Ed Wanzler. Já jsem Rukus, strejda Rukus, nepříbuznej. Pracuju pro pana Wanzlera. A vy negři mě ani omylem neukecáte, abych vás pustil na tu slavnost. Rukusy, co to sakra děláš? Pane Freemane, omlouvám se, prosím, pojďte dál. Vidíte, kluci? Mysleli jste si, že tu budem jediný černý? To se podívejme. Máme tu dneska vítěze ceny Šťastný negr roku, jo? Snad si musí myslet, že seš nějaký supernobl. Pan Wanzler je velice laskavý, ano? Musej tě mít za skurvenýho Sydneyho Poitiera. Já pracuju pro pana Wanzlera 20 let a nikdy mě ještě na party nepozval. Vždyť já ani nesmím používat hlavní vchod. Ale to se tě netýká, že jo? Pane Tipsy. No jo. Všichni si musí myslet, že tvý hovno voní jak jarní poměnky a skořice. Prosím o pozornost, poslouchejte mě. Jmenuji se Strejda Rukus, nepříbuznej. Rád bych vám zaspíval nový hit, který jsem právě napsal. Jmenuje se Nevěř těm novým negrům tamhle. Zpívejte se mnou, jestli znáte slova. Nevěřte těm novým negrům tamhle, páč opustili svý negrovství náhle. Jsou šťastný ty negři jak blechy, nemusej krást starý plechy. Nevěřte těm novým negrům tamhle. Nevěřte těm novým negrům, co jsou v dáli. Vydejchaj všechen vzduch, ani jste se nenadáli. Nevěřte těm novým negrům, co mají blízko ke kravám. Nevěřte těm novým negrům, co jsou tam. Oh. Řeknu ti, je to tu ale pěkný. To teda jo, ty bílí dokážou udělat moc pěkný listy. Ale prdlaj s Rukusy. Pochop, že nemůžeš bílejím děkovat za pěkný stromy. Kde vůbec vězej ty tví dva rozcuchaný vnuci? Odešli někam do města na soud s tím zpěvákem. Jo, ten černý skurvisyn, který prej měl nějaký mokrý pletky s tou barevnou nezletilou holkou. Neoženil se Jerry Lee Lewis s malou čtrnáctkou? Nemůžeš porovnávat černou opici, jako je R. Kelly s Jerrym Lee Lewisem. Jerry Lee Lewis, to je král rock'n'rollu. Great Balls of Fire. Krom toho, to bylo dost jiný. Byla z rodiny. Který ho vlastně chytili s tou pěknou bílou holkou? Kobeho. Jo, já vím tady přesně, co se Kobemu stalo. Kobe chytl bílou horečku. Bílá horečka se ti dostane do krve, zešílí z ní. A víš, jak teď hodně nosívají ty minisukně a ty, jo, jak jim to říkají, ty fanga. Tanga. Jo, mají ty tanga moc pěkně zaříznutý a ta dobrá sladká bílá šťávička. O, bože, mě slitování. A potom je konec. Probudíš se a ani nevíš, co sdělal. Co řekl O.J. Simpson Kobemu po uzavření případu? Co řekl? Nenech si tímhletím soudem znechutit bílý ženský. Řeknu ti, to je tak krutě vtipný. Kéž by mě tam tehdy vzali do poroty, všechno by bylo jinak. Díky bohu za soudní dvůr bělochů. Tohle jediný drží ty šílený negry na řetězu. Teda to a pepřák. Víš, jednou jsem v porotě byl. Vážně? No jo, v roce 1957, ještě v Tennessee. Obžalovaný měl na krku zastřelení tří bílejch ženských winchestrovkou ze vzdálenosti asi 45 metrů. Myslel si, že mu projde ten starý trik, já jsem slepej. Ale kámo, on vůbec netušil, co ho čeká. Porota nyní půjde rozhodnout o... Vinej! Ten negr je vinej! Pane, uklidněte se. Musíte se poradit. Nemusím se s nikým radit. Pověsíme toho negra hned. Mám tu přichystaný lano.
Jsem borec. Celý den tu poslouchám ty tvoje žvásty, jak nesnášíš černochy. Žádný černoch v historii světa nestál ani za psí hovno. A jak miluješ bělochy? Nejlepší věc, kterou náš pán daroval planetě Zemi. Rokusy, seš černý jak vagón s uhlím. Nevím, z jakého důvodu mám urážet protivníka po hře dámy. Celý den tu vzpomínáme, díváme se navzájem do očí, děláme, že se máme rádi a ty mi prostě musíš připomenout moji nemoc. Nemoc? Správně. Znáš určitě vitiligo. Sakra, já mám revitiligo. Každý rok je moje kůže černější a tmavší a černější a ještě trochu tmavší. Je to opak toho, co měl Michael Jackson. Šťastný zmetek. Rokusy, jak můžeš tyhle bílí lidi tolik milovat? Snadný. Podíval ses na ně někdy? Existence bílejch je čistá radost. Voněj podobně jako citronáda nebo pronto proti prachu. Koukni na ně, dali nám disciplínu. Práci, dali nám cíl v životě, vytáhli nás z džungle. A jakým způsobem jim to oplácíme? Chodíme po ulicích, volíme. A tak, nevděčníci, to jsme. Co říkáš na tuhle hru? Negr. Dovolali jste se do domu Freemanových. Pokud volá pěkná kočička, tak ať mi nechá zprávu. Všichni ostatní ať okamžitě zavěsí, protože fakt nemám zájem. Halo, Roberte, zvedni ten telefon. Zvedni ten drát, vím, že se tam skrýváš. Viděl jsem ve zprávách, jak tě parádně zmlátil starý slepej negr. Proto by neměli negry nechat nakupovat. Zavolej mi. Opovaž se odejít od toho záznamníku. Hele, jen mezi náma, tvůj děda se nemusí tak moc bát. Všichni vědějí, že negři neumějí bojovat. Co prosím? Slyšel jsi, negře, negři prostě neumějí bojovat. Nemají sílu charakteru ani rychlý rozhodování, aby mohli být dobrý bojovníci. Proto ty nejlepší bojovníci na světě jsou zkrátka jenom bílí. Jack Dempsey, Rocky Marciano, Sylvester Stallone a taky ten Ralph Macchio. Jmenuj jedinýho černýho boxera v těžký váze. Jmenuj, dělej, jmenuj ho. Vidíš, nemůžeš. Co? Jo, chceš říct Alího, co? Na to myslíš, Muhammad Ali. Jestli ten negr je tak tvrdý, tak mi řekni, proč nešel do Vietnamu. Řeknu ti proč. Protože se bál, proto. Kurva, žádnej Vietnamec mi nikdy neřekne negře. Ale já mu řeknu negře 8krát ještě před snídaní. A co mi on udělá? Počkej po devátý. Negře. Přestaňte! Jean-Claude Van Damme je nejlepší bojovník na světě. Dokáže zabít chlapa jen stiskem zadku. Steven Seagal, David Carradine, Chuck Norris jako Walker Texas Ranger. To je parádní karatista přece. Tomáš, tak to by stačilo. Rozneslo se, že děda trénuje na odvetu. A brzy o tom mluvilo celé město. To bylo co? Nějaký pokus? Nutně v tom musí být nějaká emoce. Tak, zkus to znovu. Aťa! Sakra to bolelo! Sakra kluku! Vždyť nekři mají po stromech líst a ne do nich mlátit. Barevný mě prej zachránili. S otroctvím to ale nebylo zlý. Většinou jsme se nažrali hodně. Aha. I když bílí měli preje. Kde je Monster Gangster? Můžete to zopakovat? Neposlouchal jsem vás, páč jsem se posral do gatí. Tamhle jsou! Přímo tamhle stojí! Dík, běž si vyměnit gatě. A vy mě ochráníte? Ano? Vůbec ničeho se nebojte, pane Santa Clausi, jo? Já vás ochráním. I když jsem rozměrnej, mám kondičku jako vrcholný atlet. No, ahoj, malička. Co bys si spřála za dárek letos k Vánocům? Já chci... Ano. Santo, máš na hlavě červenou tečku? Ne! Kurva, na trh jsem si slezinu nebo tak něco.
zálohy. Bože můj. Potřebuju zálohy. Jsem tlustej. Nemůžu takhle rychle běhat. Myslím, že mám teď infarkt a pár lehkých mrtvic. Dámy a pánové, až ze severního pólu přichází k nám Santa Claus. To je? Ahoj, vy pěkný malý bílý děti. Podívejte se na ty svoje pěkný vanilkově zbarvený tvářičky. Brý je to jediný chlap, co byl ochotný to dělat. Je mi jasný, že si říkáte, že starý Santa je trochu tmavší než býval. Víte, to je proto, že Santa Claus dostal revitiligo. To je přesný opak toho, co dostal Michael Jackson. Nebojte, já vás nebudu ochmatávat. Tak pojďte, choďte sem pěkně po pořadě. Tohle není Santa! Takže, kdo jde první? Já tam nechci. Já taky ne. To není Santa! Černé. To je podvodník! Bacha na falešního Santu! Děti, děti, jen klid! Vážení rodičové, i vy se prosím uklidněte. Já jsem pravý Santa Claus. Ho, ho, ho! Koukejte, jaký mám pupek! Revitiligo je jenom velice zákeřná a život ohrožující nemoc. Že Santa neexistuje? Pohanovi, jako je Riley, přece nemůžeš v takovýhle věci věřit. Jasmine, vždyť seš mulatka a tak musíš mít přece víc rozumu, než má on sám. Aha. Jsem zvláštní agent Rukus. SS, jsem Santův strážnej. Santa měl totiž podezření, že ten tvůj kámoš z džungle Riley by mohl být ten santolovec. Tohle vážně dává smysl. Aha. Santa letos nemohl dorazit. Nebylo to bezpečný. Možná přijede za rok. Takže je skutečný? Skutečný jako irská krev, co teče v mých žilách. Jsem řidič Roberta Freemana a fakt mě už nudí řídit tenhle ten jeho šrot. Dejte mu lepší. Je to právě proto, že Robert Freeman, který je slepý, ve svém domě zajišťuje jídlo a ubytování pro bezdomovce. Právně, pane, já tu s Freemanovejma bydlím už 3 měsíce. Jsou to ty nejčistší černoši, jaký jsem kdy potkal. Věděl jsem, že tenhle někdo není slepý. A tahle polívka chutná jak chcapky. Pastereckej opičáku! Ani se nehni, ty voptloustlá opice! Rukusi, co to s tebou sakra je? Do toho se laskavě nepleť. Tohle je mezi mnou a Martinem Lutherem, co si říká King. Jediný King, který ho znám, je Elvis Presley. Bůh mu dopřej klid. A ty si mě nepamatuješ. To já na tebe házím cihly už od roku 1959. A proto, bratři a sestry, vězte, že... Drž tu svoji držku, černá děvko, proč tě poslouchaj? Děkuj Bohu za nekonečnou milosrdnost bělochů, Martine Luther Kingu. Páč, kdyby to bylo na mě, vypustil bych pekelný psi a nadělal z vás negrů žrádlo pro štěňata. Mně se vzadu v autobuse líbí, já! Jen počkej, až seženu další cihlu nebo velký šutr nebo víš co, takovej malej kousek tvrdýho cementu. Proč jsi musel zasahovat do přírodního rozložení sil? Sám bych tě picnul. Ale došlo mi, že běloši líp mířej. No koukněme se, přichází k nám krásný mladý pár. Kolik vás tedy bude? Jen mě 2. A na jak dlouho se chcete u nás natáhnout? No, mysleli jsme tak 45 minut. To je parádní. Jděte prosím dál. Je dnes vepřové nebo suši novým hitem v restauracích? To zjistíte se mnou na dnešním exkluzivním otevření restaurace Přežrání na novém In místě zde ve Woodcrestu. Zde máme zaměstnance, který je v jednom kole. Strejdu Rukuse. Ah, France, dobrý muži, je to strejda Ruku. Francouzsky? Jsem Francouz i Indián z kmene Cherokee s ještě malou kapkou irský krve. Irsko mám rád, jsem Pet, piju Hennessy a volám prostitutkám. No dobrá, pane Ruku, jaké je tajemství Roberta Freemana? No, řeknu vám to asi takhle. Jestli barevní lidi v něčem obzvlášť vynikají, je to vaření prasete. Tady to máte. Ne, že by bílí lidi neuměli uvařit prase líp, ale ty jejich velký mozky se zabývají důležitýma věcma, jako je řízení světa a vesmírných lodí. A tohle je další důkaz toho, proč bílí udělali tragickou chybu, když se rozhodli naučit negry číst a psát.
Barvy rychlejc, ale co? To, že je umění? A? Žádnej negr neuměl nikdy kreslit. Kdyby Michelangelo byl černej, Ježíš by vypadal jako George Jefferson. Tak barvy! Já to nakreslil. Přestaň lhát, no tak mladej. Všichni vědějí, že negři neumějí kreslit. Všichni velký umělci byli totiž běloši a taky jim říkali maestro. Maestro Van Gogh, maestro Picasso. Ten genius, co nakreslil ty komiksy s mluvícím tučňákem. Maestro tučňáko kreslíř. Hej, okamžitě přestaň plejtvat vodou bělochů, negře. A ty, vypni ty šílený zvuky džungle, slyšíš? Co? Ty jsi mě neslyšel? Říkal jsem, aby zvypnul ty skurvený negerský afroamerický zvuky kongský džungle. Jo, Sráči, malej, já ti ukážu, no počkej. Policie, jsem v nebezpečí. Tady je strejda Rukus, jsem na Timid Deer Lane. Malá opice tu stříká vodou a já jsem celý mokrej i tam dole a tak. Správně, důstojníku, mám mokrý tričko, který bylo úplně nový a taky koukám, že tady mám... Prosím, a tady máme zachránce, hrdiné muže a ženy z policejního sboru. Vylezte z auta a ukažte mi doklady! Doklady? To je skvělý nápad, důstojníku. Jeden si nemůže být jistý. Teď si sáhnu do kapsy pro moji svítivě oranžovou peněženku. Počkat. Určitě si mě pletete s někým jiným. Bacha, ale prosím, ne mě. Mám v rodině Indiana. Ne, fakt. Nechte mě, to je omyl. Tak dost, to stačilo. Ne. Nic se neděje, důstojníci, to nic. Mám záložní peněženku jen tak. Tam mám náhradní kartu do videopůjčovny a... Zbraň! Co se to děje? Už jsem rád, že to děláte, ale máte nesprávnýho. Nechte mě. Jo, už 32 stupňů. A teplota dál stoupala. No tak vzmuž se, synku. Určitě mě příště trefíš. Rukus se usmířil s policejním oddělením. Odmítl 7místnou částku. Rukus chtěl totiž jen jedno, splnit si dětský sen, stát se policistou. K tomu mi dopomáhej Bůh. Gratuluji, důstojník strejdo. Výborně. Díky. Víte, lidi se mě ptají, jestli se zlobím kvůli té drobnosti, co se tu včera přihodila. Říkám jim ne, Rukus se na nikoho nezlobí. Protože ta bleskurychlá odpověď těchto důstojníků ukazuje, že prachy z mých daní jsou aspoň k něčemu, nemyslíte? A teď poslouchejte, chci, abyste věděli, že se budu snažit být tak skvělej jako tihle policajti. Jo, a pevně doufám, že budu taky moct obtěžovat každýho negra, co uvidím. To je naprosto úžasný nápad, super, jo. Díky mockrát. Jsem rád, že se mnou všichni souhlasíte. Teď si užijte tu úžasnou limonádu od týhle míšený holčičky. To je rozkaz od důstojníka Rukuse. O, moje žebro. Chceme všem říct, že to nebyl rasově motivovaný útok. Všichni jsou ve Woodcrestu vítáni. Včetně Afroameričanů. Jen tu nezůstávejte moc dlouho, negři. To byl vtip. Teda ne. Seber tu svoji černou prdel a padej odsud. Co to s tebou je? Skvělé použití pendreku, pane. Tohle je nebe? Není to obyčejné nebe. Je bílé. Víš, existuje mnoho různých lidí, Rukusy, a tak Bůh musel vytvořit mnoho oddělených, ale řekněme povětšinou stejných nebí. To je pravda. Bílé nebe je proslušné, poctivé, zbožné křesťany, kteří čirou náhodou nesnášejí všechny černochy a vše s nimi spojené. Chápeš? Žádný Muhammad Ali, žádný hip-hop a žádná skurvená Jessie Jacksonová. A co v Hoopy Goldbergová? Ne. Tohle je pravý nebe. Rozumíš, on Bůh nemá vlastně žádný problém s rasismem, ani si nepamatuje na otroctví, tedy krom února. Já osobně nenávidím černochy, Rukusy, proto jsem udělal vše, aby měli hodně těžký život. Krek? Já. AIDS? Taky. Reaganomika? No tak se jmenuje podle mě. A Bůh mě odměnil. Víš proč?
Páč dva nexy a dva čtvrťáky nejsou to samý co dolar? No to taky, ale protože Bůh miluje bílé lidi. A když všem na zemi řekneš, aby milovali bílého svého, můžeš se dostat k nám do bílého nebe. Promiňte, reverende. Hej, vás znám, jste Armstrong Elder. Viděl jsem vás ve zprávách. Myslím, že jste jediný černoch, který v televizi dává trochu smysl. Haleluja! A mluvíte jako běloch, to je naprosto nevídané na opici, bez urážky. A to nic. Máte chvilku, rád bych si s vámi promluvil o šíření vaší zprávy. Vy máte jistě bílou ženu. No ovšem, mám bílou ženu. Ukážete mi fotku? Amen! Bílý Ježíš nám říká, že abychom se dostali do ráje, musíme sebe nenáviděti, abychom mohli sebe zachrániti. Zní to snadně, že ano? Páni, já nemůžu uvěřit, že ten blázen chce založit církev. Cesta do bílého nebe. Rukus se spolčil se známým černým konzervativcem Armstrongem Eldersem, který mu pomohl prorazit. Elder znal svět médií, věděl přesně, jak prodat Rukusovo kázání lidem. Takže říkáte, že Bůh je bílý. Nejdřív mi, bílí muži, dovolte říct, že vás miluji. Hluboce vás uctívám, závidím vám a užívám si vaši vůni ve jménu bílého Ježíše. Děkuji. Já děkuji vám. Podívejte se. Není to pěkný mladý muž, co? Kdyby Bůh vypadal jako Izák Hájes, vypadal by jeho syn takto. Takže říkáte, že černoši jsou... prokletí! Podívejte se okolo. Proto žijeme v getech. Proto jsme ve vězení. Proto nás dávají na UPN. Protože nás Bůh nenávidí. Myslíte, že kdyby to Bůh chtěl změnit, nemohl by? Změnil přeci vodu ve víno. Může změnit UPN na CBS. Martin Luther King a ostatní barevní... Tvůj Bůh je stejně fiktivní jako ten jeho. ...ve velké černé polévce. Tak nenáviďte to černé v sobě a... Lidé mi říkají Rukusy a já, kdo to řekl? A oni jak se dostanu do bílého nebe? Já na to každé ráno se zeptejte sami sebe, jaký je můj vztah k bílým lidem. Řekněte, oslavujete dobrotu bílého muže každý den? Měli byste mu vždycky poděkovat za jídlo, které jíte a za šaty, které nosíte? Ha? Protože pokud ne, tak skončíte v pekle. A teď chci, aby všichni, kdo nejsou bílí, poděkovali nejbližšímu bělochovi. Díky. Díky. Díky moc krát. No, někteří mě dokonce nazývají rasistou. Jiní mi zase nadávají za to, že nenávidím negry. Já jim na to ale odpovídám, jste pokrytci. Protože každý z vás by mohl hned teď vyjmenovat 5 negrů, které nenávidí. Tak jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Třeba Tyron... Leon, fuj, Eddie. Ne, nemusíte to přiznat, to nevadí. Mně je totiž úplně jasné, že už jste minimálně u čísla 5. Říkáte si, nesnáším toho negra Jamala, nesnáším Otise, nemůžu vystát Ashera. Jistě, můj bože, má pravdu. Já nenávidím Ashera. Co? Má pravdu. Já nenávidím černé lidi. To me přestaň brnout. Já je všechny nenávidím. Například Puffyho, Kouba nemám rád. Nemám rád žádnýho negra! Tome, prober se, pojďme pryč. Tak je to správně. Někdo z davu to cítí úplně stejně. To já, cítím to. Pokud jste černí a plní hříchu, přijďte sem ke mně na pódium, abych na vás mohl přiložit své ruce. Hla! A černota zmizí. Ach! Chvála bílému Ježíšovi. Správně. Ronald Reagan říká, spíš černocha a půjdeš do nebe. Bůh je dobrý. Teď se pěkně pomodleme. Pane, celý život jsem tě nenáviděl, protože jsi mě učinil černým. Teď už vím, že musím nenávidět sebe a ostatní jako jsem já. A působit jim zlo, jak to dělal tvůj služebník Ronald Reagan. A teď mě všichni dobře poslouchejte. Jestli má slova nepochází přímo od samotného bílého boha, tak ať do mě v tento moment udeří blesk. Halleluja! Blesk, který zachránil Šabázovi život, zasáhl nádor Strady Rukuse. Doktoři po něm nenašli nejmenší stopy. Stal se zázrak. Možná, že existují síly, které nemůžeme pochopit.
Hele, sundej ze mě laskavě ty špinavý nekří pazoury. Věřím. Hej, já platil, já mám lístek. Jo, já mám pro tebe lístek jednosměrnej. Platí pro bleskovou cestu odsud. Padej, dělej! Protože je tvoje kůže světlá a jen dva odstíny od toho, aby byla bílá, tak seš nobl na to, aby sis sám nandaval máslo? To se mejlíš, Londo Calrissiane. Kdy jsi sem přišel? A? No, já tu celý den prodával lístky a tebe si je kupovat nepamatuju, Roberte Freemane. Já koupil lístky online. Aha, špinavá lež. Neznám negra, který je tak chytrý, že by uměl s počítačem. A to myslím ani s Mekem. Ale že vy ho mě nedostanete. Chyťte ho. No tak. Běžel tudy. Chyťte ho. Je tady, já znám Roberta. Chodí na negerský filmy. Ve zhasnutým sále se jeho černá prdel hledá blbě. Na tenhle den jsem čekal od chvíle, co jste se přestěhovali do našeho města. Co? Jsi překvapený, že nejsi jediný, kdo ovládl staré umění boje s nunčaky? Mě nedostaneš. Jen počkejte, až přijde manažer. Ten vám to pak v obou pěkně spočítá. Teď to schytáte pěkně všichni. Manažer nedorazí, kino se zavírá. Na neurčito. Všichni šli dneska do stávky, prý mají nějaký odbory. Co? Manažer sem nepřijde? Tak zavolejte policajty! FBI, prostě národní bezpečnost! Tyhle chuligáni z Afriky přece nemůžou odejít... Máte problémy, pane... Hele, můžete chvíli počkat. Musím si jen něco vyřídit. Zjistil jsem ten odtok vody, Roberte. Jo, co se děje? Sára podvádí Toma s nějakým slavným Asherem. Já neříkal, že mě podvádí. Bože, jak si tě ta tvoje žena vlastně vůbec mohla vzít? Měl byste jí pěkně čapnout za flíger a vyhodit tu štětku ven skrz zavřený okno. Ve vztahu dvou lidí přece není místo pro násilí. Jenomže vzhledem, co se stalo včera v té restauračce. Byl jste před Asherem za ubohýho debila. Ne, mluv slušně. Určitě to bylo milosrdenství. Začala s tebou chodit a chtěla tě naučit číst. Ale dědo, pan Dubois tam byl za ubohýho debila. Jo, víme, že byl za ubohýho debila, ale zkus to říct. Než se naděješ, třese se před tebou to krásný bílý tělo. No, já neznám žádně. Jak často jde bílá ženská na zápas v basketu jen tak se podívat a odejde s jedním z těch negrů z NBA? Ze soucitu. Ona přišla jen na basket, chtěla se jenom pobavit. To velký srdce bílý ženský. Ach, bože, všechny mají velký srdce. Stop, práskání! Zastav se, mladej! Utkrecká sousedská hlídka, kde jsi byl včera v 11 hodin v noci? A? Fofrem a nelži mi! Spal jsem, negře! Ty jsi nespal, viděl jsem tě na vlastní oko. Kratci v barácích bílej, že jo? Podívejme se na ty kola. Zákon říká, že když bicykl zastaví, zastaví se i kola. Potřebuješ na ně zvláštní povolení. Hej, vrať se! Zavolám policajty! Stop! Je to prostě tragédie. Běloši přece nikdy nikomu nic neudělali. Tohle si nezaslouží. Byli to ty Freemanovi kluci. Říkám vám, nevěřte těm novým negrům. Jo, řekl jsem to. Kluku, přijedu večer. Roberte, ty se dotkl bílý ženský? Mrzí mě, že se vás dotkl, paní. Pak vám to místo sterilizujeme. Málem se dotkl paní von Hausnový. Ne. To nejsou negři, to nemůžou být oni. Požehnání bílého boha. Přišel jsem, jak rychle to jen šlo. Tohle je řešení. Strejda Rukus? Tak jdeme na to, začneme.
Jak dlouho mám čekat, Roberte? Odstranit zlého negerského ducha z Černocha je těžký jako odstranit smrad z hromádky hoven. Musíme použít nástroje, které nám mocný bůh dal proti všem negrům. Bič, oprátku, pendrek. A k tomu navíc cejchovadlo. A toto vnáší do srdce negra velký strach. A ještě pracovní dotazník. Vyvarujte se hovoru s negrem. Negr bude lhát. Negr se bude na něco vymlouvat. Bude používat slova, která nezná. Když bude zoufalý, začne repovat nebo prostě tancovat. No tak kde jsi? Jen kecáš a skutek útek. Slyšel jsi? Ano. Je to tak. Pracuje tu mocná negrománie. Kdo sakra vy jste? Jmenuji se Reverend Otec nebo taky Strejda Rukus. Nepříbuznej. Ve jménu Bílýho Ježíše a všech významných bělochů po něm poroučím tvý negerský duši, aby se okamžitě vrátila do pekla. Víc už nesvedeš, Negze. No ne, Negze. Tohle to je jenom špička ledovce. Čti, Negze, čti! Prašť ho něčím. No tak honem, všichni se přidejte. Použijte své ruce. Dáme mu co proto. Opakujte po mně posvátnou větu. Nechže seber se a vypadni. Nechže seber se a vypadni. Jen pokračujte. Akorát mě to lechtá. Nechže seber se a vypadni. Nechže seber se a vypadni. Nechže seber se a vypadni. Tohle není vymítání, to je vápření. Jsou jen nepatrný rozdíly. Vy neexistujete za hovno. A vaše matky taky. Po několika hodinách nedoznalo vymítání Toma Dubois vůbec žádného pokroku. Pořád v něm je negr? Dokud je černý a dejchá, má v sobě negra. Stinkmínre, nesnášíme černochy, že? No to je jasný. Nenávidím všechny lidi, ale přiznávám, že černochy nenávidím obzvlášť. Ty taky nesnášíš černé lidi. No já bych je nenazýval lidi, ale jo, jo. Z duše nesnáším všechny černochy. Super, fajn. A Stinkmínre, určitě nesnášíš... Ten gorilým zvukům pro lesa se těžko dá říkat hudba. Gorilí zvuky. To řekl výborně, Stinku. To je přesně ono. Jo. No prosím, další negr úspěšně vymícen anebo zmlácen. Pošlu ti fakturu, Roberte. Je to jako kdyby někdo hodil milion doláčů v opici ze zoologický. Láme mi srdce tahle negrovská degradace týhle čtvrtí. Ne, poslechněte si například tohoto velikého příznivce BET. Když se narodí černý dítě, koupil bych mu plazmu s jediným kanálem BET a šup s tím na strop rovnou nad kolíbku. Než bude negrovi 12, bude na BET čumět z vězení. BET to jede, BET, bomba je, BET. Bomba je BET! Za prvé, když je ženský přes 35 a pořád není vdaná, musí být naprosto šílená. Ale všechno ostatní bylo v pohodě, tím myslím to, jak vypadala, byla to kos. Nemohla být zas tak dobrá, byla černá. Ale máš vlastně pravdu, s trochou rtěnky a parukou vypadá dobře i v opice. V opice s rtěnkou a parukou. Černý ženský jsou šílený, můžou za to ty věci na vlasy. Tu židla a kondicionéry a aktivátory a já nevím co. Stejně vypadá jak v opice s pěknýma vlasama. A všichni si hlídejte peněženky. Tak hele, Negře, žádný kradení, žádný střílení, poctivej basket s míčem, ty budoucí odsouzenče. Hrajem! Běloši z tebe udělali pitomce, ale to není novina. Všichni nejlepší basketbalisti byli vždycky běloši. A pořád jsou Larry Bird, Dirk Nowitzki. No jo, je hnusný jako noc, ale je bílej jak rejže. Podívat se na bílou holku je faul. Mluvit s bílou holkou je technický faul. Dotkni se tý bílý holky a bude lynčování. Hraje! Faul, faul, nesahej na bílou holku, faul! Ale no tak, to je přece nějaká kravina. To je technický faul. Na to... Co? Nazdárek, Vinexi. Slyšel jsem, že ve městě jsou uprchlíci. Tak jsem si vzal svý housle, co hrajou jen smutný skladby. B, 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 Nexi.
psi. Není chyba Bělochů, že hloupí nevzi nevěděj, že při hurikánu fouká vítr. Ale Běloši byli vždycky o krok před váma. No ne, právě jsem ušetřil spoustu peněz na pojistným, protože hloupí nevzi nevěděj, že v hurikánu je i vítr a deště. No co, co, máš ještě smutný písničky, ho? Tohle chystáš? Nebo jsi naštvaný, protože tvůj šek od vlády ještě nedorazil? Nikdo jste nevydělávali ani $3 za hodinu a teď všichni chcete 300 tisíc, ho? Vy chcete si prde! Ty, pojď sem! Zavolejte někdo policii! Pořád chcete pomoc, pomůžu! Pojedu tam k vám na jih a vyhodím do vzduchu hrázen! Zavři hubu, než tu tvoji černou prdel smaluju do modra! Teď jste to slyšeli, důstojníku, slyšel jste to? Přiznal se k napadení! Chci podat okamžitě obvinění, všechno se psa! Hele, Jerry! Kamhle je ten hnusnej negr, tamhle na ulici! Jenom táhněte, sayonara vy chudý negři! Běloši použili celý Mexický záliv, aby vás vyplavili, ale vy to stejně nechápete, co negři jedni, tak jen upalujte! Zachraňte New Orleans! Co tam dole vůbec stojí za záchranu? Co, jazz? Jazzová muzika? Nenávidím jazz! Zní jak autonehoda, ve který zajeli kočky. Viděli jste film Prasklá přehrada? Já mám dokument, když přehrada praskne zase. Pořídím si psa jménem Přehrada a nakopnu ho pokaždý, když bude pršet. Já každý ráno vstávám ve 4:45. To je asi o 12 hodin dřív než jiný negři. Jsem totiž hodně duchovní člověk. Každý den ráno poděkuju Bělochům za východ slunce, za zemi, po který chodím, a za vzduch, který dejchám. Taky se omlouvám za negry. Bůh ví, že oni se sami nevomluvěj. Já nejsem černej a ani se tak vůbec necítím. Spousta lidí si myslí, že jsem negr, protože nevědějí, že mám hroznou nemoc jménem revitiligo. To je nemoc kůže, opak toho, co má třeba Michael Jackson. Každý ráno se mažu touhle mastí z bělidla a síry. Myslím, že to funguje. Za posledních pár let jsem díky bohu nestmavnul. Jak sami vidíte, rád buduju malý pomníky jistým bělochům, který jsou v mém životě významný. Tenhle patří například Johnu Wayneovi, největšímu bělochovi. Tenhle chlap se nesral s negrama, indiánama ani mexičanama. A tohle je pro George Bushe prvního, byl skvělej. A tenhle pomník patří nejlepšímu soulovýmu zpěvákovi, jaký kdy žil. Během týdne mám 32 různých zaměstnání. Je zajímavý, že já mám 32 prací a negři nemůžou najít ani jednu. Ty negři. Jedno z potěšení v mém životě je vozit tyhle krásný bílý děcka takhle ráno do školy. Zdravím, pane Billy, dobré ráno. Udržuju pro ně autobus pěkně čistý. Tyhle děcka, pardon. Zdravím, malá Madison, jak se má moje malý sluníčko? Hej, hele, počkejte, koukejte stát, kde máš prach, co, kde máš drogy, padejte odsud, zmizte, jděte si svoje hip-hop tanečky a jiný negří opičárny dělat jinam, tohle je autobus pro děti z budoucnosti. Tak to má být správně, pořádně se hošani projděte, měli byste být spíš repeři, pohádat se a pak se postřílet. 10 segregace zničila americké školství. Kdy se snížily průměrné známky v celé zemi? Po desegregaci. Kdy se zvýšilo používání drog a násilí? Po desegregaci. Bílí děcka nikdy nikoho nezastřelili, než začali chodit do tříd s negrama. Lidi tvrdí, že lékem na problémy s negrama je vzdělání, ale já říkám, že vzdělání jim nepomůže. Kašlete na ně! Co vlastně negři na univerzitách dělají? No jo, přistěhujou se, bavěj se, ožírají se 4 až 5 let a skončejí úplně stejně tupí, jako když přišli. Já jsem viděl ty negrovský spolky a organizace, znáte je? Nejzasranější věc, co jsem kdy zažil. Myslíte, že Aristoteles řekl Achillovi, hele, založíme studentský spolek a budem poskakovat a štěkat jako psi? No to těžko, běloši ve studentských spolkách vyhrávají Nobelovky a uzavírají v obchodní dohody. Negři jen poskakujou a dělají rukama naprosto blbě kretenský posunky. Lidi tvrdějí, že mezi rasama nejsou rozdíly. Něco vám řeknu. Já čistím záchody už hodně dlouho a dobře vím, že běložský hovna prostě nesmrdějí tak jako černošský hovna. Víte, běloši mají prostě lepší játra. Bělochý maso synový. Je to zdravější a říká tomu tatarák. Jak se dneska máte, pane? Pane, že vaše hovínko voní jako křišťálová voda z ledovce s kapkou citrónu. Vidíte?
Proto si běloši ani nemusí umýt ruce. Ano, vážení, běloši mají úžasnou hygienu. Ahoj, ty malá mulatko, čekáš tu na taťku? Ano. Má na mysli svýho tátu Toma. Oženil se s běloškou. Šťastný parchant. Už jede. Promiň to zpoždění, zlato. Bůh měj slitování, Tome. Proč máš sukni? To není sukně, Rukusy. To je kilt. Je to součást mého skotského dědictví. No tak moment, to je rouhačství proti Melovi Gibsonovi a proti hrdým lidem ze Skotska. Mel Gibson není skot. Ale kušuj. Skoti si zaslouží něco lepšího, než dělat si srandu z jejich historie. Ale Rukusy, já jsem z části Skot, ze 32,5%. Je to novinka. Nechal jsem si udělat test DNA, kde vám přesně řeknou, odkud pocházíte. Je to zábava. Zkuste si to. Jseš 30% Skot? Takhle černý? Já vím. A dělal ten test bílej doktor nebo černý? To není důležité, ale ano, byl bílý. Stačilo říct jen tohle. Bílej doktor je spolehlivý z 99%. Černý doktor je oxymoron. Bez kmenových šamanů. No, kdo ví, možná ten test taky zkusím. Především byste měl vědět, že mám nemoc revitiligo. To je opak toho, co má Michael Jackson. No, víte, takové věci my tu neděláme. Já jsem spíš vědec nebo technik. Umíme přiřadit genetické informace k oblastem světa a objevit vaše kořeny. Nenechte se mým zezřením zmejlit, já jsem bílej dost. Moje oblíbené filmy jsou Jih proti severu a Notting Hill. Ach, a je to tu. Výsledky testu. Rozbušilo se mi srdce. Věda bělochů je vážně úžasná, že jo? Ale ne. To není možný. Prej jsem ze 102% Afričan. S možnou 2% odchylkou. Proč, bože? Proč, bože, proč? Mám tu něco pro spolek černých studentů. Jeden košík banánů zdarma. Prej banánu. Černý spolky africký by měly mít africký jméno. Například Boogie, Boogie, Boogie. Boogie, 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 já. Ten nejlepší černovský spolky stejně státní vězení. Lok, šatlava, lidi, lok, to znáte. Šatlava. No, a jsem černej. Takže jsem dal okamžitě všude výpověď. Nevím, jak budu platit účty. Asi začnu prodávat krek. Nebo repovat. Repovat a prodávat krek. A nejspíš nemám ani revitiligo. Tak jo, jsem černej. Co mám ale jako dělat? Tak takhle to je? Tohle děláte celý den? Sedíte a čtete si knížky, abyste se cítili líp, co? Nechci to nikam nedotáhnou se svýma malýma mozečkama. Takže ty umíš číst, no a co? Na co ti to ale je? Na nic, to jsem si myslel. A víš proč? Protože jsme nekři, oba dva. A to je, všecko, co kdy budem. Všecko, co my můžeme být. Tak tohle je něco, co mám jako negr dělat, jo? Celý den sedět u bedny a hrát na PlayStationech. Čekat, až vyjde další NHL. Možná, že bych měl jít ven a dát nějaké poklice na svoje zasraný auto. Stejně nejspíš každou vteřinou umřeme na nějakou nemoc, co nekři běžně má. Není toho málo, cukrovka, astma, vysoký tlak nebo anémie. Holo, ruku si dost. Všechno je to jen ve tvé hlavě. Byl jsi před týdnem stejný, jako jsi dneska. Byl jsi černej, jseš černej a budeš černej taky zítra. Není na tom nic špatného. Dej tomu šanci a třeba se ti to zalíbí. Rukusy, proč jsme teď tady? No tohle nekři dělaj, ne? Nakupujou tenisky. Co koupit nějaký hlasitý kazeťáky a v repování urážet ženský? Tak těhle sračky dneska nosej nekři na nohách. Vypadá to jako bota pro astronauta. Jsem černej, nechystám se na měsíc, ale do krámu s nějakým chlastem. Rukusy, dost, nech už toho. LeBron James, Allen Iverson. Nemůžu dostat boty, které se jmenujou po bělochovi, prosím. Pardon. Nekře v zebrovaným triku, můžu dostat tenisku Bruce Jenner? Půjď si to sám. Já neodejdu, dokud nedostanu boty s bílým jménem. John Stockton, Pistol Pete Maravich, cokoliv. Neříkám, že fandím demokratům, to ne. Nemají nejmenší tušení, co kurva dělají. Ale republikáni, ty tuhle zemi kurva poslali do pekla. No, to jo. Vem si třeba Irák. Prezident tam zabíjí černý lidi. Jsou černí.
Je chtít poslat do Iráku, řekl bych tomu zmrdovi Bushovi, ať mi políbí prdel. Pauza, Nexi, pauza. Nemůžu tu sedět a nechat vás pomlouvat mýho prezidenta. Slyšeli jste ho vůbec někdo, když říkal, že ta válka v Iráku je nutná pro světovou bezpečnost? Nebo jste mu jen nerozuměli, když nemluvil ve vopičí řeči? Místo toho, abyste se tu flákali a jen stříhali vlasy, vy byste měli všichni kecelové mazat do Iráku a bojovat za naši svobodu. Ještě zastřihnout po stranách, prosím. Blbý vopičí teroristi. Můžete prosím držet huby, Nexi? Snažím se dívat na tenhle debilní film. Jaký to má smysl? Jaký má život smysl? Nemám se už na co těšit. Na život plnej repu a chlastu. Co vám teď dělat, no? Dělat někomu někde chůvu? Celý dny se flákat někde na ulicích? Hrát kostky, utíkat před poldama? Moje tělo nezvládne zásah taserem. V televizi běží tak 2-3 pořady, který mě oslovějí. Roku, si teď máte rozhodně pravdu. Ale já vím, že tohle zvládnete. Tohle mám jako číst, jo? Vibe, ten Source, Jet, to mají být časáky? Koukněte na to, to jsou plátky. Feel ten Scream, National Review, Soldiers of Fortune, to jsou časopisy. Tohle je brožura černošky, je to spíš National Geographic, ale ten mívá lepší fotky. Esence? Esence čeho? Esence hnusu! Veggie Radline, máte hodně unikátní pohled na věc. Ale já nevím. Myslím, že nedokážu žít jako nějaký negr. Aha, to vy! Vy jste mi tohle udělal. Udělal to ten váš test. Ano, já vím a chci vám říct, že se v laborce stala chyba. Jeden černý brigádník nám tam pomíchal některé vzorky. Tady jsou vaše pravé výsledky. No jen jestli. Tímto vám sdělujeme. Haleluja! Jak se opovažuje to omylem člověka obvinit z černoštví? Měl byste se stydět, že jste bílej doktor! Já... promiňte. Vidíte, Rukusi, měl jste depresi zbytečně. No, Veggie, na to, že jste negr, se s váma povídá opravdu hodně dobře. Říkal jste, že to všecko máte z Harvardu? No, rozhodně mě to nenaučili na jedné z těch univerzit pro černochy. Rozhodně. Většina těch míst jsou v opličince. Jo, je fakt super bejt zase běloch. Něco vám řeknu. Těch pár dní, co jsem si myslel, že jsem negr, mi dalo úplně novou perspektivu. A taky spoustu soucitu vůči barevným. To je teda fakt. Kdo pak nám to sem kráčí? Opravdu, dneska žádný triky, Rukusi. Jen se snažíme přejít ulici. Tak, prosím, račte. Mějte se hezky, mladí bratři. A salam alaikum. Jsem ti říkal, že bys měl ty smetky naložit do auta, odvíst do pustiny a nechat je tam, ať si chcípnou. Výrobce prohlásil něco rasistického. Počkejte, já vím přesně, co řekl. Řekl, cituju, nechci, aby nějaký smradlavý negři pili moje skvělý víno. Je super, že staví svoje přesvědčení nad zisky. Já nevím, zda řekl přesně tohle, ale určitě bys to pít neměl. Ale já to chci pít. No, nebohý běloši, už pro sebe nemají absolutně nic pěknýho. Vodní polo hrajou negři. Timberland, kupujou si to negři. Mercedes, Versace, bílý ženský. Negři, negři, negři. Ahoj, Roberte, nabídl bych ti pomoc s taškama, ale seš negr. Co tu dělá? Bude vás hlídat. Ale dědo, my nepotřebujeme žádné hlídání. Postaráme se o sebe sami. Jo, nebudem se snažit navzájem zabít. Dělejte, co vám řekne a nezničte mi barák. Ale tak, jo. Zrovna on. To snad... Fajn, takže za prvý nikdo nebude mluvit, když zrovna mluvím já, tudíž držte huby. Já jsem strejda Rukus a budu vás dva někdy hlídat tak dlouho, dokud se nevrátí váš děda, jasný? Ten mě zkrátka vybral, protože jsem licencovaný zoolog. Studoval jsem všemožný divoký zvířata, ale africký muži jsou z nich 100% nejmazanější. Tohle to je vzácná příležitost pozorovat vás negry v přirozeném prostředí a sbírat data. Ale pozor, jakýkoliv negrotriky, co máte v rukávu, si nechte. Na mě prostě neplatěj. Za první porušení pravidel je elektrický obušek. Druhý porušení elektrický obojek pro psy. Při třetím porušení zavolám DAF pro linčování. Co je?
Moje koule, moje koule! A pomoc, pomozte mi někdo! Kde jste kdo? Pojďte někdo! Zachraňte mě před těma africkýma chuligánama! O bože, prosím Ježíši, o bože! O bože, proč jsi mě opustil? Máte 22 nových zpráv. První zpráv. Roberte, ty dva nevři jsou pekelný, bylo to hrozný, ty věci, co mi udělali. Ne, to slovo bychom neměli používat. Řeknu vám proč, protože si na něj nekři zvykli, proto. Oni ho mají dokonce už rádi. To je, jak když pěstujete obilí, zbavíte půdu všech živin a pak vám už vůbec nic nevyroste. Musíte obměňovat urážky. Vím, že to jde těžko, páč negr jde z jazyka tak snadno jako pot z negrova čela. Ale to nám nesmí stát v cestě, hlavně když existuje spousta barvitých náhrad. Černá huba, opičák, opálenej nemakačenko. Až příště budete chtít urazit negra, řekněte mu ty černá hubo. Teď bysme ani neměli tuhle zemi, kdyby nebylo slovo negr. Běloch řekne, negře, sklid tu bavlnu, negře, svez to seno. Řádně makej, negře, buduješ naši úžasnou Ameriku. Mimochodem to přesně negři jsou, nefalšovaný americký originál. A proto chci teď v dohledné době prosadit důležitý dodatek k ústavě, který by chránil právo všech bělochů používat slovo negr kdekoliv, ať už se píše jakkoliv. Na tom vůbec nezáleží. Je jedno, jaký písmenka použijou, aby všichni mohli svobodně říkat negr bez strachu z persekuce nebo soudní žaloby. Slyšel jsem snad jméno Catcher Freeman? Dan Catcher Freeman? Vidíte? I Rukus zná Catchera Freemana. Jistě, že znám Catchera. To je ten největší černoch, co kdy žil. A běhal po lesích jako superhrdina a vraždil bělochy. Ani hovno. Catcher Freeman by nic takového nikdy neudělal. Ten, kdo tohle řekl, byl pěkný debil, kluci. Ale uvelepte svoje černý prdele a strejda Rukus vám řekne opravdický příběh Catchera Freemana. Tak hlavně to nebyl žádnej hrdina. Měl přezdívku lovec negrů, protože je neosvobozoval, ale lovil. Já věděl, že tě dal, že... Tak to nebylo. Ale bylo. Víte, dřív během otroctví, když svět ještě dával smysl, měli běloši problém. Negrům bylo všecko uprdele a pořád utíkali. Ve svý inteligenci bělochy napadlo, že negr najde uteklý negry mnohem snadnějc. Tak tedy vzali otroka z polí a udělali z něj největšího lovce otroků, co kdy žil. Protože neznal žádnou jinou. Catcher se oženil s Telmou a dožil zbytek svého ubohýho života v Bostonu. A to je, vážení, skutečný příběh Catchera Freemana. Měl bych ti jednu vrazit za vykládání takových catchů. Vy bohatý negři pořád zapomínáte na svoje místo. Co to je za stránku? opičivejmysli.com? Ne, to jsou samý catchy, to je naprosto směšný. Větší hromadu strašně jsem za celý svůj život teď budu vyprávět já. Můj příběh Catchera Freemana bude lepší než ty vaše. Řekni mi, co to pro boha nosí. Já nevím, myslíš si, že je... Ve vlaku do Buznalandu? Rozhodně, není o tom nejmenších pochyb. Mrzí mě to, Roberte, teplej vnuk, co? Přiznám se, neumím si představit nic horšího. Zrovna, Riley, možná je to nějaký šílený nedorozumění. Ne, probuď se a ucítíš teploušinu. Všechny důkazy, které potřebuješ, máš přímo před sebou. Je jen otázkou času, než ten kluk vyroste v chlapa, který je vohnutej o stůl s kalhotama u kotníku a který ho šuká jiný chlap. Poslední vlak do Buznalandu odjíždí za 5 minut. Za 5 minut projedeme čokoládovým tunelem. Je to socialisticko-muslimský antikrist. Toto je strejda Rukus, je to takový strejda Tom, možná největší strejda Tom, jaký kdy žil. Jestli toho negra zvolej, Amerika skončila. Chcete, aby ten negr sral na stejným hajzlu jako William Taft? A ta jeho manželka nepotřebuje být v Bílým domě, patří do okresní basketové ligy mezi ostatní opice. Jestli chceš tuhle cihlu, budeš ji muset vyrvat z mých mrtvejch rukou, Obamu Husajne. Minus jeden negr. Uhněte se, negři, co se to tu kurva děje? Rukusy? Ale ne. Tenhle malej negr nesnáší Obamu. A já říkám, dobře dělá. Nechte toho kluka na pokoji. Co? Říká cože? Barack co to Obama má je pěkný zlosin. Ej, všichni se učiníte. Slyšeli jste nás, že prý ano, můžeme. My říkáme, ne, nemůžete. Já nevidím. Zdej! V opice útočej, rasový války, pomoc, někdo!
Chtěl jsem na inauguraci a hodit po Obamovi cihlu, ale komu co nalhávám, moje paže už není co bývala. Navíc je ten sliskej negr dost mrštnej. A jak znám ty liberální soudce, ještě by mě chtěli za to strčit za katr. Myslím, že opustit zemi je pro mě to nejlepší. Nemůžu vidět, jaký vládne africký muslimsko-komunistický antikrist. Prostě ne! To je, jak když si Nicole Brown Simpsonová brala OJ 2. února 85. Já věděl, že to skončí špatně. Já to říkal jsem jim to. Ale ani tehdy nikdo starýho strejdu ruku se neposlouchal. Chci někam, kde dobře zapadnu. Třeba Norsko nebo Irsko. Pobřeží slonoviny? Rozhodně ne do Afriky. Ne, tam mají černý prezidenty všude. To pak nemá smysl odsud utíkat. To je neslýchaný, mám přece svý práva. Jo, ty cihly mi nepatří, jo? No ne, to je ale překvapení, už mi berou ústavní právo vlastnit cihly. Starý právo, nechte mě... Rozhodnutím soudu nesmím opustit zemi, tak to se teda opravdu povedlo. Musím tu zůstat a vyjadřovat svoji hlubokou nelibost tak, abych tím neohrožoval život prezidenta nebo jeho krásný opičí rodiny. Bože, měj slitování, je pryč! Bůh konečně odpověděl na mý modlitby, tohle je doopravdy jak ve snu. Zdravím, šéfe Mao. Hojín, čata, tojín. Jdeme si zahrát nějaký ten japonský baseball. Oba jste out! Neboli, jak říkáte tam u vás, Wakayabasa Hakanach, žlutý neži. Teď honem na metu. Ne? Tak to by ti měli strhnout denní plat za spaní v práci. Zadržte, vaše prachy mi nevoněj, takže neplejtvejte svým smradlavým dechem. Nasedněte na rikšu a táhněte pryč. Zadarmo nejezdím, černý flákači, tlamy negerský, orangutáni. Co? Co posloucháš? Toho nejlepšího country zpěváka a rasistu, který kdy promluvil do mikrofonu. Jmenuje se Jimmy Rebel. Tady, poslouchej. Co to vlastně řekl? Ale pane bože. No, vidíš, je to pěkný, ne? Ty střípáku, táhni s těma sračkama někam, je to hnus. Jak to myslíš, Roberte? Tohle je hudba, která ze mě udělala chlapa, jakým jsem dneska. Inspirovala moji lásku k rasismu. Občas si píšu vlastní rasistický písničky. Myslím, že jsou dobré. Tak si je klidně nech. Nikdo je nechce, černý blázen. Vážně? A jen proto, že jsi to řekl, si je doma nahraju a pošlu je Jimmymu. A máš to. Tak vypadni. Vypadnu. Fajn. Radši až trochu hraje. Jseš na tahu. Drahý pane Jimmy Rebele, doufám, že vás tento dopis zastihne v plném zdraví a dobré náladě. Jmenuji se Strejda Rukus, nepříbuzný, a miluju vaši hudbu. S hrdostí ji poslouchám ve většině mých zaměstnání. Vždycky se dočkám bouzlivých reakcí. Vypni ty sračky, ty tlustej rasistický hajzle! Přikládám písničku Nexi do NASCAR nepatřej. Inspirovala mě hromada negrů, který se tam chtěli dostat. Přeju dobrý ráno, pane Bělochu, co pro vás? Nezlobte se, já tady hledám dům pana Strejdy Rukuse. Hledáte, říkáte, pana Strejdu... Znáte ho? To jsem moc rád. Abyste věděl, dlouho jsem to tady hledal. No, už jste na místě. A je pan Rukus doma? Nečeká mě, je to tak trošku překvapení. Jmenuji se Jimmy Rebel. Já to věděl. Jsem váš velký fanda, tomu nevěřím. No tak tomu taky nevěřím. Nikdy jsem nepotkal černocha, který poslouchá mou hudbu. Počkat, pane bože, nejste snad... Ale ne, pane, kdepak, já nejsem Strejda Rukus, pane. Už jsem se lekl. Jo, to by bylo fakt šílený, co vy na to? Bylo by to divné. No, pane, nejsem to já, jmenuju se Toby. Jsem věrný sluha pána Rukuse. Ano, pane Strejda, Rukus je prostě poctivej, bílej, patriotický Američan. Pokud pan Rukus není zaneprázdněn, chtěl bych s ním mluvit. Vím, že by si s váma pan Rukus děsně rád pokecal, pane Jimmy Rebele, ale on tu teď není. Tohle byla zpáteční adresa na kazetě, co mi poslal. Ale ne, víte, Strejda Rukus tu nebydlí, tady žiju já. Ne, pane, pán Rukus má normální barák pro bělochy. Tuhle adresu používáme jen pro výhrůžky smrti, dopisní bomby a tak dále. No jo, o tom já vím své. Poslyšte. Kdybyste mi mohl dát jeho adresu nebo mu zavolat a zeptat se, jestli se tam můžu zastavit. Jasně, milej pane, udělal bych to opravdu moc rád, ale bohužel pan Strejda Rukus je opravdu hodně nemocnej, strašně moc. Dostal
Nigerijský opičí spalničky, strašně nakažlivý, jako by internetový podvody a bomby ve slipech nebyly dost. Zasraní Nigerijci. Na zemi nikdy neexistoval jediný dobrý negr. Možná až na Alana Kise, nebo toho negra, který zastřelil Malcolma Xe. No to by, tohle byl fakt úžasný den. Svět potřebuje víc bělochů, jako seš ty, Jimmy. Amerika vůči negrům vyměkla. Dokonce jednoho zvolili prezidentem, to tě musí pěkně srát. Jo. Znám dost lidí, podle kterých celý dny jen sedím a nedělám nic jiného, než nenávidím negry. To já dělám. Ale je těžké se zlobit, víš? Neber to špatně, věřím v bílou nadvládu a tak, ale obecně jsem šťastný člověk. Víš, na co liberálové a lidé bojující za práva barevných nepřišli? Že nejde o barvu kůže. Vůbec nejde o opičí rty nebo o to, jak vyslovujete písmeno R. Nebo o to, že mají v mozku hovno. Správně. Ale kdo pak to je? Roberte, já jsem zoufalý, nemůžu prostě dál předstírat, on dneska odlítá. To jsi měl rozmyslet dřív, než ses na mě vy... Von? Jimmy Rebel! Cože? Ten rasistický zpěvák, to má být ta výjimečná osoba, sež homouš? Robe, počkej, Roberte, tady nejde o vztah. Poslal jsem mu svoji hudbu a jemu se tak líbila, že jsem přiletěl a já ho nemohl zklamat, tak jsem mu musel říct, že pravej strejda Rukus je běloch a že já jsem jenom jeho sluha, rozumíš? Sakra, Roberte, tohle je vážný. Roberte, chce mluvit s pravým strejdou Rukusem. Máte něco společného s mojí nahrávkou? Tohle je ta nejblbější pakárna, co jsi mohl vymyslet. Proč ti mám pomáhat? Mám sny jako každý jiný. Chci dělat krásnou, úžasnou, rasistickou hudbu pro bělochy celého světa. Tohle je moje šance. Ty a já nesnášíme negry, tedy aspoň já. A já se nebojím říct, Roberte Freemane, že tě nenávidím mnohem míň než všechny ostatní negry na zemi. Buj bože, už je tady, dělej honem do pokoje, jdi do pokoje. Nezapomeň, že seš běloch a máš nigerijský vopičí spalničky. Tebe pryč, tebe taky, vopičák Obama. Klid, Rukus, jen klid. Pan Rukus miluje rasismus a nenávist k negrům, že jo? No jo, nesnáším Afroameričany. Do toho, řekněte mu, jak moc nesnášíte negry, pane. Vyhněte ode mě, negři! Nechce obyčejný lidi na to. Kurva, Rukusy, pomoz mi, ty tlustej, jednobokej, skurvenej negře! Nepomůžu ti, Roberte, za tohle si můžeš jenom ty sám. Do háje, co tu chcete, negři? Pohněte, nemám na vás čas. Hledáme místo zvané Woodcrest, je to zde? Možná. Chcete benzín nebo ne? Hledáme jednoho muže. No, to mě nepřekvapuje. Hledáte dílera trávy, nebo koksu, nebo úředníka kvůli dávkám. Ne, ten, koho hledáme, se jmenuje Freeman. Robert Freeman. Já, sakra, já to věděl. Vy jste příbuzný Freemana? Takže ho znáte. Jo, znám. Ale Woodcrest nepotřebuje další barevný. Naše kvóta na barevný je splněná. Takže tu přestaňte postávat, nasedněte do té svý kraxny a táhněte odsud někam pryč. Nejlíp do pouště. Vás zmutovaných negrů se nebojím. Do mě! Ne. Byly na mě tři. Dva černý negři a jedna černá ženská. Všichni měli velký černý rty a velký černý nosní díry a velký problém s chováním. Co se tu děje? Co je to za bordel? Dva negři se tu zabíjej. Pokračujte. Co chceš, negře? Chci tě tam, kde máš bejt, na mojí zahradě se sejkačkou. No to máš blbý, protože teď makám jinde. A i když mi neplatí ani zdaleka tolik, co ty, práce pro bělochy bude v mým životopise lepší. To už je čtvrtý týden, co ses na mě vykašlal. Je to tu jako v džungli. No super, tak to se tam budete cítit jako doma, vopičáci. Podívej se, přijdu, až mě běloši nebudou potřebovat. Budiš to pro tebe další připomínkou, že i když máš peníze, seš pořád jenom negr. Gratuluju, tatínku, musíš být doopravdy pyšnej. 90 kilo dospělýho negerskýho synáčka. Sakra, to jsou věci. Lando, ty! To ty mi kradeš zákazníky v celém sousedství. Ty si mě nepřej, vidíš to? Dobře se podívej. Chtěl jsem si tím utřít zadek, ale dráždilo to moje citlivý místa. Etu, Roberte, etu.
Věděl jsem, Roberte, že jsi blázen, ale ne, že klesneš tak hluboko. Nechce! Fajn, to jsem šťastný, že se máte tak rádi. A ještě něco. George Lucas zničil Hvězdný války v momentě, kdy se tam objevil ten černý vlasatý orangutan s pláštěm a začal náhle osahávat princeznu Leju. Roberte, klíčem ke štěstí je eliminace všech černých ženských z tvýho života. V mým životě žádný nejsou a koukni, jak jsem šťastný, jak negr s dávkou kreku. Ale Rukusi, tohle je hloupost. Že hloupost, hloupost, vážně? Odpověz mi teda, jsi šťastný? Jistě, že? A vidíš, v jeho životě taky nejsou černošky. Bez černošek je všem mnohem líp. To, že mám bílou manželku, neznamená, že je s černoškami něco špatně. Jo, ale máš bílou manželku. Musíš si najít ženu, která tě udělá šťastný. No, ale černošky nechtějí být šťastný. Před 21. rokem porodí 6 nebo 7 malých negrů a pak už to jde jenom z kopce. Vidíte? Tělo takový ženský to je jako chrám. Ale tělo černý ženský je chrám zkázy. Kdy jsi naposledy viděl černošku běhat, Roberte? Přemýšlej nad tím, jo? A nemyslím teď ty steroidní mužatky, co běhají na olympiádě a co mají snad přišitý i koule. No, když nad tím přemýšlím. Aha, to jsem si myslel. Nikdy to tak není, páč černošky neběhaj, aby se nezapotili a nepřestali fungovat všechny ty chemický sračky, co mají ve svých vlasech. Sára ráda běhá. Jistě, že jo, Sára je lidská bytost. Fajn, panové, konec toho. Kecání, plácání a remcání. Pojďme se konečně proběhnout. No tak, poběžíš? Nebudu běhat s dvouma negrama. Poldové by mě mohli omylem zastřelit. Uvidíme se v cíli, nekře. Dobrý večer, Vopi. Orangu, tedy chci říct černá ženo. Vítejte v... Sakra, Rukusi, jak stihneš pracovat na tolika místech? Ahoj, Roberte. Překvapuje mě, že tě tu vidím s tvojí společnicí. Roberte, kdo to je? Tohle je jen Pikolík. Pane Pikolíku, můžeme si promluvit? Bude to o autu. Roberte Freemane, přísahám Bohu, pokaždý, když tě chci zařadit mezi ty nejchytřejší vopice, něčím si to zvládneš pokazit. Dej nám dneska pokoj, Rukusi, nesmíš mi tohle zkazit, akorát se chceme líp poznat. Jo, chápu, no já ti řeknu, co potřebuješ slyšet. Má haranty, záznam v trestním rejstříku a má fakticky dost obrovský dluhy. Rukusi, mýlil ses, nemá záznam ani děti, prostě nic, prošla zkouškou. Neprošla ničím, jen tě obelstila, promluvím si s ní. No, vždycky poslouchám, jak si vy ženský stěžujete na nedostatek černochů. Asi jste neskusili vězení. Vězení? Co pak na nic lepšího nemám? Takže vězni pro vás nejsou dost dobrý. Negr z vězení s matce, ale vám už nestačí. Ruku si přestaň. Ebony, neposlouchej ho, je to retard. Má jen jedno oko. Ne, Roberte, dělám to pro tvý dobro. Roberte, tvůj kamarád je hodně vtipný. Co? Tedy jeho názory jsou odsouzení hodné, ale říká dost pravdy na to, abych zapojila sebekritiku. Navíc je to blázínek a tím zajímavě vtipný. Co? No, takže je mi potěšením vás poznat, madam. No, Roberte, doufám, že máš dost prachu, páč nakrmit tuhle tu tvoji vopičku nebylo levný. Vopičku? Tentokrát ale platí vopička. Bravo. Jo, to je opravdu pěkná sada předpřipravených reakcí. Rukusi, co tu děláš? Jak se sem dostal? To nevadí, Roberte, vážně. Je hezké, že o tebe mají přátelé starost. Roberte, já si u vás odskočím. No a jak jste se mohli potkat uprostřed pracovního dne v parku? Měla jste dlouhej oběd? Ne. Jo, to je hodně zajímavý, poslouchat o vyléčení nemoci, kterou nikdo nezná. Tak mluvte, chceme další úžasné historky o tom, co znáte jen vy. Říkám vám, je to past. Pod vším tím pěkným zevnějškem, dokonalým make-upem, širokýma bokama a úžasným zadkem se skrývá divoká ženská s kostí v nose, která vaří polívku v kotli nad ohněm a tancuje v opičí tance. Hele, to už je klidně šutat v orangutánko. Takže si dal do auta GPSku a může mi sledovat, kamkoliv teď pojede. Bože, bělochy jsou fakt úžasný. Fakt miluju bělochy a jejich moderní techniku. Paráda! Konečně zjistíme, co ta černoška dělá za zavřenýma dveřma. Nevěděl jsem, že tohle umí. Puč mi to! Pane bože, to je něco. Omlouvám se ti, Roberte, ale chápej, že ty negerce nemůže... Soráč, Veverko. Tak kde je? Madame Brownová! Vím, že tu je, Roberte, a už v sobě nemůžu zadržovat svý city. Vemte si mě, Ebony Brownová! Dopřejte mi tu čest a staňte se ženou Strady Rukuse. Je pryč, Rukusi. Pryč? Jak to myslíš, že je pryč? Já to posral. Takže se už nevrátí. Tam nevím. Prej se podle ní nemám dost rád. To je pochopitelný, když seš negr.
Hele, třeba by Ebony mohla založit nadaci na vyléčení revitiliga. Jo, to by bylo něco. Teda bylo to v opice, jenomže ta nejpěknější, co jsem kdy viděl. Souhlasím, je to na mě moc negrů najednou. Rukusy! Rukusy, co tady děláte? Stala se vtipná věc. Byl jsem na půdě a opravoval jsem izolaci, jak si chtěl, Roberte. A najednou něco vybouchlo, všecko zčernalo a já byl tuhej. Zhůru jsem teď asi tak 5 minut. Ty jsi tu byl tak dlouho? Nemusíte se bát, starý strejda Rukus je v pohodě a to naprosto. Jo, viděl jsem v telce prezidenta, o čem ten opičák v kvádru kecal. Ne, neposílejte mě ven, nevšinu, rozmaří zhůr chřipku, jsem na smrt moc rádej, krasí. Slibuju, že v životě už nebudu pomlouvat negry. Tady máš plynovou masku. Nikdy nezapomenu na setkání s babičkou, Nellí Rukusovou, když se mi po spoustě let objevila u dveří. Na to nezapomenu, páč mě to zásadně poznamenalo až do konce života. Au, do prdele! O, strejdo, to seš ty? Nellí! Ale neozvala ses mi od doby, co mě táta vyhodil z domu. Už 53 let! No a co? Co je novýho? Táta vždycky říkal, že ty se na nic nezmůžeš. Máš vůbec práci? Já mám 47 zaměstnání. Hej, Roberte, zrovna jsem vám dodělal střechu. Mám ještě udělat ty záchody nahoře, to zvládnu hnedka. Tak za 3-4 hodiny. Tečka? To ne, už je pozdě. Hele, kluci, já mám nápad. Co takhle tady zhasnout, vezmu si prostěradlo a zahrajem si Ku Klux Klan a malý negry. Nebo můžeš jít na rande a já ti pohlídám tyhle dva malý černoučky. Celou noc. Ruku si, ty nechceš jít domů? Přijela babička Nellí a ona jo, je... Jo. To je složitý. Prostě nemůžu domů. Rukusy, všichni máme hroznou rodinu. Sakra, koukni na kluky. To ne. Ta moje je horší. To revitiligo se mi rozšířilo po celém těle. Jak ten černý symbiont, co udělal Stofra Grace z Loducha v 3. díle Spidermana. A když mi byly 3 roky... Byl jsem už k nerozeznání od normálních afrických negrů. Strejdo! Strejdo! Už běžím, pane! Můj adoptivní fotr, to byl ubožák, i podle černýho měřítka. Ano, pane! Když už běháš po těch hloukách, jdi prdelí do krámu a dotáhni mi pivo, negře. Byl to bídák, a to jenom tak z legrace. Nejvíce ale pamatuju jeho hrozivou nenávist k bílým lidem. Zasraný hajzlové, nenechaj negra chvíli na pokoji. Po 50 letech jsem zase viděl svoji adoptivní rodinu. Moji mámu, Bunny Rukusovou, mýho bratra Darila a ještě druhýho bratra Darela. A hlavně mýho tátu, pana Rukuse. Už ta bába chcípla! Ve čtvrtky mezi 2 a 7 ráno kopu hroby. Rodina se rozhodla, že bude nejlepší babičku pohřbít tady ve Woodcrestu. Hlavně teda proto, že mám 70% slevu jako zaměstnanec. Čau, Darile, čau, Darele, pozdravuj svoji bílou ženu. Čau, mámin bílej milenče. Nikdy jsem nevěděl, jak hodně nenávisti k negrům mám právě od táty pana. Proto možná bylo na čase přestat negry nenávidět a naopak je litovat, že nikdy nebudou tak dobrý jako běloši. Ale co se negrů týče, moje adoptivní rodina je fakt dobrá. Ne, nemůžu se dočkat. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co s tebou ti běloši udělají. Bílá kavalérie je tady a máš to, negře. Zkuste toho kluka dostat živýho, zkusím odstřelit řidiče. Tady je, pane bělochu. Nenávidím tě, malý negře. No tak pusťte mě, nechte mě bejt, já jsem hrdej Američan, sakra. Já věděl, že tahle země jde do háje, když do nejvyššího úřadu nastoupila ta převlečená gorila. Je to s náma pěkně z kopce. Ty malej černej komunistický zmetku, hnedka tě zažaluju za všecko, co... Jack Flower. Jste Jack Flower, kopete do koulí arabský teroristy, jste velký americký hrdina, pane. No pane, jistě. Pojď, malej negře, slyšel jsi ho, pohni svou prdelí, jdem zachránit ty bílý zadky. Ale ticho, teď mluví běloch. Pojď. No. Potřebuju to heslo k otevření dveří. Dostal jsem úkol od Jacka Flowera, největšího bělocha od dob G.I. Joe'a a ten úkol je dostat vás odsud do bezpečí, takže heslo k otevření dveří. Jdi do hajzlu. Pane, nenuďte mě prosím použít pokročilé metody výslechu. Jdi už do hajzlu. Jsi to heslo. Už jdi do hajzlu. Jdi už do hajzlu. Už jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu.
Ruku si ne! Ty už to hajzlu. Pane bože, co jsem to udělal? Oh, spatřil jsem tady nepřítele. No jsem to já. Moc se omlouvám, vážený pane Bělochu. Už nikdy se má noha nedotkne bílejch koulí.